Hybridní zóna myši domácí je studovaná po mnoho desetiletí a náš projekt navazuje na projekty předchozí. S tím rozdílem, že ohromný pokrok v myší genomice nám umožnil velmi detailně analyzovat jednotlivé úseky genomu v hybridní zóně myši domácí. Význam hybridní zóny mezi dvěma poddruhy myši domácí spočívá mimo jiné v tom, že právě myš je z genetického hlediska jedním z nejlépe prozkoumaných organismů. Kombinace genomických a analytických přístupů při studiu hybridní zóny nám umožnila velmi efektivně nahlédnout do procesu vzniku druhů na úrovni genů. V našem projektu jsme zkoumali ve dvou oblastech hybridní zóny pomocí více než tisíce genomických markerů chování jednotlivých částí genomu. Cílem bylo identifikovat genomické úseky, které mohou obsahovat geny zodpovědné za vznik reprodukční bariéry. Hustota pokrytí genomu markery představuje zatím nejlepší pokrytí, jakého jsme kdy byli schopni dosáhnout. Nejprve jsme analyzovali pohlavní chromozom X, který je výrazně spojen s reprodukční bariérou. Podařilo se identifikovat několik velkých genomických bloků, které s vysokou pravděpodobností obsahují kandidátní geny. Poté jsme přistoupili ke studiu ostatních chromozomů. V každé oblasti hybridní zóny jsme určili asi 25% genomu jako úseky, kde hledat kandidátní geny. Náhodný šum jsme odstranili kombinací výsledků z obou zkoumaných oblastí hybridní zóny. Tím se procento genomu, kde bychom měli hledat kandidátní geny, snížilo na pouhých 5%. Zjistili jsme, že geny, které se zde vyskytují, jsou častěji zodpovědné za vypínání a zapínání jiných genů. Tento nález koresponduje s teoretickými předpoklady o povaze reprodukční bariéry. Ve studiu hybridní zóny myši domácí stále pokračujeme. Přestože jsme se v pochopení toho, jak funguje reprodukční bariéra u myši, posunuli o pár kroků dopředu, základní otázky stále zůstávají nezodpovězeny. Těmito otázkami jsou, jaké geny jsou zodpovědné za vznik reprodukční izolace, jak spolu tyto geny komunikují a také jak dohromady tvoří na molekulární úrovni reprodukční izolaci.